Amerika jede velmi slušně, takže přesto, že ten svět prochází nějakou krizí, tak v případě Ameriky to vypadá překvapivě na velmi jako hezké, jako měkké přistání. A v posledních 15 letech vysloveně utíká Evropě z hlediska výkonu ekonomiky. Takže nelze se divit, že investoři hodně sází na Ameriku. Podle mého, asi je to potom na analýze, co zatím je, jeden asi z důvodů bude, že Amerika je úspěšnější jako v monetizaci technologického pokroku. Když se podíváte na technologické firmy, tak jako spousta lidí o tom mluví, tak drtivá většina jich je jako v Americe, případně se něco najde v Asii, tak jako Čínu, tam já bych byl zdrženlivý, takže to já bych osobně nechával stranou a pak zbývá skutečně jako primárně Spojené státy. Na druhé straně já bych neodepisoval bych Evropu, záleží jako skutečně na profilu investora, na jeho rizikovém profilu a jako na délce investičního horizontu. Ty technologické společnosti bez pochyby jako půjdou jako nahoru, ale jako budou prostě volatilnější, takže jako v delším horizontu určitě jako by fajn, ale věřím, že zase Evropa má docela zajímavé dividendové tituly, takže já bych třeba neodepisoval jako ani některé banky, je potřeba se pak podívat jako blíž, jak jsou ta či ona banka jako řízené, ale myslím nejenom třeba banky, tak já jsem zase v tomhle trochu biased, ale myslím, že i jako další firmy můžou být v Evropě docela zajímavé. Takže pro mě jako ta sázka na Ameriku není překvapivá, ale hodně záleží na tom, do jaké míry se jedná o investora, který chce jít do technologických akcí. Pak ta Amerika je přirozená jakoby volba, ale myslím, že i ty staré firmy můžou přinášet jako dobrý dividendový výnos jako v Evropě. Takže já bych určitě volil nějakou diverzifikaci. Kdyby to bylo na mě, tak bych nenakupoval pouze americké technologické společnosti nebo nějaká technologická ETFka.